dámy a pánové, já vás vítám u dalšího podcastu Alice Czech. Moje jméno je Honza Březina a dneska, dneska bych chtěl v rychlosti tady probrat, jak je to aktuálně s hodinkama od Apple a s EKG. Je to téma, na který už jsem jedno video udělal, způsobil jsem tím obrovský rozruch, byla to moje chyba, prosím vás. Já jsem si přivez hodinky ze Spojených států v okamžiku, kdy do iOS Apple tu funkci pustil, tak já jsem ji aktivoval. Byl jsem strašně šťastný, udělal jsem video, a pak se ukázalo, že se mi podařilo aktivovat jenom díky tomu, že ty hodinky byly koupeny ze Spojených států. Protože nikde jinde to nešlo. Prosím vás, nebylo to proto, že by Apple nám nechtěl dopřát tu možnost si změřit EKG. Je to o tom, že Apple, protože je velká nadnárodní firma, s kterou se všichni jako rádi soudějí a ty státy jdou po krku, stejně jako Google, nebo Facebooku, nebo Microsoftu, se rozhodl, že to zařízení pustí na trh až v okamžiku, kdy bude mít certifikaci v dané zemi, která řekne, že je to zcela bezpečná zdravotní pomůcka. Jo, kdyby to nebyl Apple a byl to nějaký nejmenovaný čínský výrobce, tak to zařízení pustí na trh a nic neřeší, protože to zařízení je neinvazivní. Pokud si chcete změřit EKG, tak jenom zapnete aplikaci EKG, přiložíte takhle ruku na korunku a 30 sekund počkáte, a vlastně jedno s vám ty hodinky měřejí to, jak vaše srdce funguje a řeknou vám, jestli máte fibrilaci nebo nemáte, jak vypadá ten výsledek, umějí z toho udělat PDF, komu, můžete ho poslat svému lékaři. Není to nic, co by do vašeho těla jakkoliv zasahovalo, ty hodinky do vašeho těla nic nevysílají, je to absolutně neinvazivní a absolutně bezpečné řešení. Přesto Apple prostě musí být opatrný a rozhod se tak, jak se rozhod. Jo, už v okamžiku uvedení ve Spojených státech měl schválení od amerického ministerstva zdravotnictví, bylo to easy. V tom okamžiku uvedení si zažádal o schválení pro Evropskou unii jako celek, což byl proces, který nějakou dobu trval, proběhnul úspěšně, pak tam byly ještě nějaké odvolání, tak to nějakou dobu trvalo. Ten proces proběhnul korektně a Apple to získal. To povolení pro Evropskou unii. No, ale protože Evropská unie není úplně jednotná, úplně ve všem, tak zrovna tady v tom zdravotnictví některé lokální země chtějí svoje vlastní schvalovací procesy, protože nevěří dostatečně těm evropským normám a těm evropským institucím. Takže ta věc není úplně jednoduchá. Co se stalo je to, že Apple nám v týdnu uvedl iOS 12.2 kde byl nějaký náznak změny týkající se EKG. Zaznamenali jsme to už v beta verzi, kde v beta verzi i s těma hodinkama koupenýma ve Spojených státech, tam bylo důležité, kde jste ty hodinky koupili, přestala fungovat aktivace té funkce EKG. Což se ukázalo, že nakonec v té finální verzi není. Takže pokud máte hodinky koupený ve Spojených státech, a jsou to samozřejmě ta čtvrtá generace, který mají to EKG, tak ho můžete aktivovat, ať jste kdekoliv. I když budete v Čechách, tak ta verze aktuální iOS na tom nic nezměnila. To je dobrá zpráva. Ale nevyšla verze operačního systému pro hodinky současně, ta 5.2, kterou jsme čekali, což naznačilo, že se něco děje. A chytrý vývojáři objevili v kódu beta verze, že se tam připravuje spuštění pro Hongkong a pro vybraný evropský země. No, tady si můžete podívat na seznam zemí, vyšla pět dvojka a opravdu se to stalo. Ve většině evropských zemí v tomhle okamžiku už EKG aktivovat jde, což znamená, že když jste koupili v té dané zemi hodinky, tak si na nich můžete to EKG bez problémů aktivovat. Bohužel Česká republika v tom seznamu není. A není tam ne, protože by nám to jeplo nepřál, ale prostě protože v tomhle okamžiku ten schvalovací proces v České republice dál probíhá. Opět jsme trošku přísnější než Evropská unie sama, jsme chytřejší než 20 zemí Evropské unie a hold musíme mít ten proces věť víc byrokratický a trvá to díl. Takže teď jsme v takové jako nejasné situaci, co a jak. Spousta lidí to teď včera a dneska strašně řeší na sociálních sítích, strašně se mě ptají, jak to teda je nebo není, takže pojďme si v tom udělat jasno. Jo? Takže pokud máte hodinky koupený ve Spojených státech, a jsou to Apple Watch 4, tak si můžete bez problémů v Čechách, v češtině aktivovat EKG a bude vám fungovat. Je to easy. Pokud máte hodinky koupený v některých z těch 20 nových zemí, třeba z Německa, nebo třeba z Maďarska, tak si zase tu funkci můžete bez problémů aktivovat, i když budete sedět tady v Praze na Chorově, nebo v Brně, nebo v Ostravě, nebo třeba v Tramptárii, je to úplně jedno, půjde to. Jo? rozhodující je to místo nákupu, kterým obchodním kanálem to šlo. Pokud máte hodinky koupený z české distribuce nebo ze země, která zatím není v těch podporovaných, tak tam je situace trošku nepřehledná. Někteří lidé na sociálních sítích reportují, že pokud s takovými hodinkama a svým telefonem zajedete do země, která je podporovaná, že se vám to tam podaří aktivovat díky tomu, že Apple tu ochranu dělá nejen podle země nákupu, ale zároveň podle mobilní sítě, do které je připojený iPhone. Nevím, nevyzkoušel jsem, neměl jsem tu možnost. A zase jiní lidi na sociálních sítích psali, že jim to nešlo. Takže prosím vás, pokud patříte mezi ty, kterým se to podařilo, poprosím vás jednak napsat dolů do diskuze, že se vám to podařilo a zároveň popsat, jakým způsobem jste to přesně aktivovali. Pokud se vám to naopak nepodařilo, tak to taky napište do diskuze a napište to, jakým způsobem jste se snažili tu funkci aktivovat. Jo? a snad se dobereme toho, za jakých konkrétních okolností to jde nebo nejde. A nebo paradoxně je tady ještě jedna možnost. Pokud máte někoho ve svém okolí, kdo má hodinky z té správné distribuce, což znamená ty, s kterými to deaktivovat, tak vy můžete udělat to, že svůj iPhone spárujete s jeho hodinkama, spustíte funkci zdraví a zapnete si EKG. Pak odpárujete jeho hodinky, připárujete svoje hodinky z české distribuce a protože na tom iPhoneu už jednou ta funkce EKG byla aktivovaná, tak zase někteří uživatelé reportují na sociálních sítích, že se jim rozeběhla ta funkce i na hodinkách z české distribuce. Zase poprosím, ať už máte pozitivní nebo negativní zkušenost, napište to dolů do diskuze. Protože tím, že mám hodinky z amerických distribuce, tak tohle bohužel nedokážu v tomto okamžiku 100% odzkoušet a ověřit. Ale znám prokazatelně pět lidí ze sociálních sítí, kteří tvrdí, že se jim to touhle cestou podařilo. Jo. Vím, že je to strašná otrava a tentokrát je v tom Apple nevině. Jo, já, já se jako nebojím Apple kritizovat, ale tentokrát je to opravdu čistě o tom byrokratickém procesu toho schvalování. A upřímně jsem trošku radši, že Apple takhle vyčkává a nechává si udělat ten papír, to razítko v našem případě. A že nejde tou obrácenou cestou, jako to dělají čínský výrobci, že pustějí ven něco a vy pak z toho máte vyrážku a, a, a podobné věci, jo? Tak toho se tady opravdu bát nemusíme, jo. V okamžiku, kdy doběhne ten proces schvalování v České republice, a já nevidím nejmenší důvod, proč by jako se neměl povést. Pokud to jde ve Spojených státech, pokud to jde ve 20 zemích Evropské unie, ta věc je neinvazivní, ta vám nemůže opravdu ničím uškodit, tak není nejmenší důvod, proč by to v Čechách neměli schválit. Hold, jenom ten proces je delší. Znáte to, jak dlouho některý papíry a razítka v Čechách umějí fungovat. Tak v okamžiku, kdy ten proces doběhne, tak nám to Apple pustí i tady v Čechách. A nemusíte to prožívat, ta funkce je příjemná, a může vám v krajním případě zachránit život, nebo vás může uklidnit, že jste v pořádku, nebo vás může třeba včas varovat, pokud se něco děje, a může vám to pomoct zdravotně, protože spousta těch problémů se dá řešit. Není to náhrada profesionálních řešení pro kardiaky, není, je to jednosvodový EKG, samozřejmě lékaři umějí udělat mnohem přesnější měření, já třeba běžně chodím na kontroly, nosím Holtra, což je zařízení, které vás měří na X místech a ty informace jsou mnohem přesnější. Na druhou stranu, když jsme srovnávali výstup z profesionálního lékařského EKG za několik milionů. S tím, co ukazují hodinky, tak v tom konkrétním svodu ten výsledek byl absolutně totožnej a byl přesný. Takže to není nějaký šidítko, je to v rámci možností skvělý řešení. Pokud se chcete na cokoliv zeptat, prosím, ptejte se pod diskuzema tady pod tím videem a, a zkuste si předtím přečíst ty stávající odpovědi, ať nemusím 30krát odpovídat na tu samou otázku 30 různým lidem. A já doufám, že tohleto video aspoň trošičku udělalo jasno v tom, jak to je nebo není, protože ten chaos kolem toho je velký a já tomu absolutně rozumím. Je to hezká funkce, každý jsme to chtěli, když už jsme si ty hodinky koupili a oni to umějí hardwareově, tak je škoda, že nás software omezuje, ale berte to pozitivně. Třeba je to pro ochranu vašeho zdraví, nebo aspoň tak to asi ten stát myslí, já nevím. Tak jo, díky moc za pozornost, já to nebudu prodlužovat. Příště se budu těšit na shledanou. Ahoj.